Ahoj, epizod, hlásí doktor Z s dalším videem a tentokrát z nové hry, která se jmenuje Sphere Flying Cities. A je to hra o přežití, je to strategie, je to budovatelská strategie, kde budete svoji základnu a snažíte se přežít a odletět, protože máte letající město, které je na takovémhle kusu šutru. Je tam jakýsi příběh v téhle hře, náznak příběhu, ten úvod je pěkně zpracovaný, hezky jako namalovaný všechno, hezky takový videjko úvodní, docela dobrý i voiceover, dubbing, to je v pohodě, ale ty herní mechaniky, no, je to a optimalizace, no je to předběžný přístup samozřejmě, za kolik se tahle sranda teďka pohybuje, to si samozřejmě nepamatuju, takže se hnedka podíváme. Sphere Flying Cities je aktuálně, vyšlo to 14. října a je aktuálně za 15,29 s tím, že to je 15% sleva na to daná a za plnou palubu to bude za 18 euro. No, 28 recenzí, smíšené recenze, nic moc. Co je vlastně Sphere Flying Cities? Je to vlastně takový Frostpunk. Takový Frostpunk, takový pokus o Frostpunk, ale v trošku jiném prostředí, což je samozřejmě fajn, já jsem čekal, co by třeba se dalo s tím konceptem Frostpunku udělat, dá se dát do různého prostředí, že jo, tady to zkusili udělat takhle, že vlastně měli nějaký pokus, ten se nepovedl, zničilo to měsíc, úlomky padly na zem a pak dělali nějaký hokusy-pokusy s antigravitací a to způsobilo, že se tady odlomil kus tohoto města a letíme. Tahle hra je ve docela špatným technickým stavu na úvod. Já si tady postavím dvě... kde to máme? Healthcare, tohle z toho, dvě AIDS centra, což jsou zdravotnická zařízení. Tahle hra je na takhle ještě v tom předběžném přístupu v docela špatném stavu, musím říct. Technickým spousta věcí samozřejmě nefunguje. Já si tady postavím kolem dokola, protože to jsme zjistili na streamu, že to je docela dobrý takhle to postavit kolem dokola. A spousta věcí je... Některé věci jsou zabagované, některé nefungují, optimalizace je tady všelijaká žádná a jo, je to zatím prostě teda bordel, no. Rozhodně teda na úvod takhle řeknu, že hru nedoporučuju teďka v současném stavu zakupovat a ještě jedna informace na úvod, hru jsem obdržel teda zdarma, takže to je jenom, aby bylo vše v pořádku, aby byly známé informace, ale tuhle hru teda nemůžu v současném stavu doporučit. Co tady máme? Máme tady, proč ji nemůžu doporučit? Hlavně tomu se dostaneme, že jo? Jenom abyste jako věděli, jestli jo nebo ne, ale proč? Máme tady UI, uživatelské prostředí, nahoře vidíme nějaký základní suroviny, jako je jídlo, vidíme tady vodu, vidíme tady materiál, jídlo, jasný, voda, jasný, materiál slouží ke stavbě. Tak, dobrá, jasně, postavili jsme dvě, ten úvod zatím v podstatě to je jediný scénář, který je furt stejný a je to vlastně jako tutoriálový scénář víceméně. Jo, takže, když budete chtít hrát znova tu hru, tak si musíte projít znova a znova tím tutoriálem, tou tutoriálovou částí, což je trošku takový zvláštní, no. Tak, my teďka postavíme bydlení, zoomování má takovou setrvačnost, že s kolečkem přesunu se, jo, a je tam setrvačnost a když to chci zpátky, tak to se mnou pere, protože to chce jet furt dál v tom směru, jakým si to poslal poprvé, ale no, je to takový, v tomhle ohledu je to dost marný teda. Kde postavíme nějaký domečky, hele? Protože já vím, že co já budu ještě všechno muset stavit, takže musíme postavit tři, jo, tady máte úkol. Ty úkoly, informace, které vám ta hra dává, jsou takový dost místy protichůdný, nepřesný. Občas je to dobře udělaný a občas si řeknete doprčit, nad čím ten člověk přemýšlel, když to dělal. Další věc, důležitá energie. V podstatě představte si Frostpunk, máte ten svůj generátor a tohle to teplo, ve které můžete stavit. Tak tohle je štít. Štít, který chrání ty vaše budovy. Budovy samozřejmě můžete stavit mimo štít, ovšem je problém v tom, že když prolítáte tady, my nejsme úplně ve vesmíru, my jsme tak nějak jako v atmosféře, že jo, někde nad planetou Zemi. A když prolítáte, tak tady lítají spršky meteorů a ničí vám ty budovy. Co je další problém?
trošku ještě blbá optimalizace v té hře. Všechny ty, dá se to zrychlit dál, tak. Všechny ty budovy se poškozujou, jo, postupně se opotřebovávají. Problém je, že se opotřebovávají i za štítem, i schovaný pod štítem a to docela rychle, takže to je docela, to si myslím, že není úplně dobrý, jo. Tak, teď musíme dát dohromady plantáž. Plantáž vyrobíme asi tady. Já tady protáhnu takhle, helejte se, connect. To je taková jako silnice v podstatě, která tam je zřejmě nějaký potrubí, že jo, všechny takové věci, které spojou ty budovy, respektive tady máme jídlo, tak plantáž. Ty budovy, když se na ně podíváte, tak tam jsou taky ty zelené šipky. A ty zelené šipky musí vést k tomu spoji prostě, jo? Jinak ta budova není jako propojená a nebude fungovat. No ona jako se tváří, že funguje, ale vlastně nefunguje, jo? Tam není úplně nějaká ikonka jak ve Frostpunku, jako že je nefunkční nebo něco, prostě musíte na to kliknout, pak zjistíte, že tady nejsou lidi a tím zjistíte, že to nefunguje, jo? Tak, musíme postavit druhou elektrárnu, takže to je jasný, energie, tady postavíme elektrárnu. Jo, vidíte, to zase tady máme takhle. Já ji můžu postavit tady teoreticky, aby byla úplně za štítem. Já pak musím stavět, nebo tady ten kousek možná bude stačit, já pak musím stavět ten radar. Radar a ten bude docela, ten je docela velký, takže jo. Tak, dvě unikátní mechaniky, tohle je stejný, prostě to je Frostpunk, že jo, stavíte budovy, máte nějaký lidi musí někde bydlet, lidi musí někde pracovat, lidi vám vyrábějí jídlo, vodu, materiál, se tady nevyrábí úplně klasicky, jo, ve Frostpunku máte dřevo, železo nebo ocel, uhlí, co ještě děláte, jídlo, a jídlo dál zpracováváte a tak dále, poměrně jako složitější to, tady máte prostě jídlo, vodu, a materiál. Tady ovšem nastává ta jedinečná mechanika, jedna ze dvou jedinečných mechanik, které v téhle hře jsou, a to je, že můžete cestovat s tou svojí základnou. Zatímco ve Frostpunku jste měli nějakou výpravu, nějakou expedici, která cestovala po té mapě a sbírala nějaké věci, lidi a tak dále, tak tady vy cestujete s celou tou svojí kolonií. Skáčete po mapě, po celé planetě prostě a nacházíte různý předměty, něco jako v FTL v podstatě, jo? Voskenujete kolem sebe prostor, zjistíte, že tamhle na tom políčku je nějaký materiál nebo prostě nějaká surovina, vy nevíte, co to je, což je docela problém si myslím, ale k tomu se dostaneme asi. A tam skočíte, no a tam vytěžíte prostě tu surovinu, kterou objevíte, že tam něco je, že jo? Objevíte, že tam je voda, objevíte, že tam je materiál a jdete zase dál, jo, nebo můžete nalézt lidi. Tak, tady tohle je poměrně důležitý rozhraní těch budov, vy vidíte, že tahle elektrárna nám produkuje energii, produkuje jí 175, tady máte vlastně prostředí, co se týče zaměstnanců, pracovní prostředí, tady máme, kolik je tam aktuálně zaměstnanců, kolik tam je minimum potřeba zaměstnanců, kolik je tam maximum možných zaměstnanců, jaká je efektivita a jaká je priorita. Ta priorita se vztahuje k těm zaměstnancům. To znamená, když budu navyšovat nebo snižovat prioritu, navyšuju nebo snižuju počet zaměstnanců. Bohužel tam nemáte žádnou, jako to jsme na streamu zjistili, že to funguje nějak pofidérně, když jsem měl prioritu u něčeho základní 5, nikdo mi tam nešel, zvedl jsem to na 6, najednou tam bylo plno lidí, snížil jsem to na -1, furt tam bylo plno lidí. Nepochopil jsem, podle čeho se to jako, jo, podle čeho, v rámci čeho se to jako pohybuje tohle. Takže tohle zvedneme, protože to je, byl úkol, increase the priority level of energy site production, ano, to je jedno a tohle je druhý, jo, takže boom. Tohle je přesně ta událost, částicová bouře, v levém horním rohu máte negativní nějaký efekty, a to znamená, mnoho kolonistů je bezdomová, takže musíme postavit ještě asi nějaký domovy, a padá tady částicová bouře o síle 1, ty síly jsou různý, a souvisí to taky, myslím, že s tím vaším štítem, to znamená, vy tady vidíte, podobně jako je to ve Frostpunku, že máte nějaký rádius, kde to teplo má určitou sílu, určitou intenzitu a taky vlastně, nejenom kam to teplo dosáhne a pak máte taky nějakou sílu a intenzitu toho tepla. Stejně jako tady, máte sílu štítu a dosah štítu.
a vidíte i, kolik vás to vlastně, na co vás to vlastně všechno přijde, že jo. To znamená, teďka aktuálně mi to spotřebovává 75 energie a mám dostupných 230 energie. Když zvedneme dosah štítu, budeme spotřebovávat 147,5 energie a dostupných už budeme mít pouze 157,5 energie. To je docela dobrý, vypadá to hnusně celý dělo okno, ale aspoň jsou tam docela užitečný údaje. Tak spustíme to, jo, já to mám dát na sedmičku, ne na šestku, tak na sedmičku, dobrá. Máme postavit radarovou stanici, ano, radarová stanice je obrovská jako kráva, já bych tohle to možná zvednul, aby to bylo všechno v dosahu, to vám ta hra neřekne třeba, jako jo, že by bylo dobrý to zvednout, a je to docela dobrý to zvednout asi. A já tady potřebuji ještě dát do pryč tyhle ty věci. Tak, tady je problém v téhle hře, zatím, co jsem teda jako, já jsem to hrál asi 2 hodiny, že jo, takže to není moc, moc času v tom strávený, ale upřímně mi to stačilo teda jako, ono není moc, jo, těch bugů je tam hodně, vemte si, že třeba teďka jo, nebo to jsou taky drobný bugy, ale jsou to bugy, je to přibližný přístup, jasně, ale jo, ono to je jedno s druhým a pak už je to takový jako otravný. Vezmeme si radarovou stanici, teď se mi to určitě podaří replikovat, jo, já jsem určitě přes budovu nemůžu stavět, že jo. Klikám, nic se neděje, ale ta budova je furt jako vidět, jakože můžu stavět, jo. Tak ji dáme bokem teďka a vrátíme ji a ne, no už nemůžu stavět, ale taký drobný bug, je tam víc, ta priorita nefunguje, tohle bylo divný, balancování, s balancováním je problém, si myslím, balancování je velký problém v téhle hře zatím, ale to je u všech podobných her, který mají nějakou stavbu, těžbu, management surovin a tak dále. Zvlášť u těch her, který přichází v přibližném přístupu, protože v tom přibližném přístupu nějakou dobu ještě budou, že jo, rok, dva, třeba kolikrát bývají. A to rebalancování, to vyvažování produkce, spotřeby, těch rovnic, které tam hrajou roli v rámci těch surovin, probíhá prostě často. Častokrát proběhne ještě za tu dobu, co ta hra bude v předvědním přístupu, než vyjde, než s tím budou všichni spokojení, než se to ukáže být, jakože přišli na to, jak to vyvážit dobře. A tady zatím je to jako asi velký problém. No tohle je ten předběžný přístup. My jsme měli v poslední době několik her s předběžným přístupem a měli jsme různé kvality, měli jsme hry od v podstatě jako hotových her, kdy už chtělo to doladit jenom pár věcí. A nebo her, který jsou opravdu, je to zajímavý koncept, tak z toho možná někdy vznikne hra. No tohle je něco spíš z toho druhého soudku, kdy ano, dobrý, vzali jste koncept Frostpunku nebo podobných her, naroubovali jste to na tohle prostředí, super, dobrý nápad, jako prostředí je zajímavý a teď jako ty mechaniky tam udělejte tak nějak, aby to všechno fungovalo. Jo, a ta hra je teda, když bych to tak řekl, ve stavu konceptu pro mě. Já mám stále ještě mnoho bezdomovců, takže já bych měl postavit asi nějaké budovy. A mi ta hra neříká, ale postavíme. Tak, tahle ta značka tady znamená, vy máte vlevo rychlý info, který si můžete schovat, což je fajn. Máme značku, že tam je nedostatek dělníků, protože vidíme, že máme současně tady dělníků 0, minimum 4, maximum 4. Spotřebá to 60 energie, efektivita 0. Takže my budeme muset zvednout asi prioritu, myslím, že by to mělo být. Ano. Bohužel ten stav toho okna se vám neaktualizuje v reálném času. To znamená, jak jsem zvedl na 6, tak ta ikonka zmizela, ale tady byla furt 0. Až se to zavřel, otevřel, tak se zase objevilo 4. To je další taková jako takový detail v podstatě, ale ten detail k detailu, že jo, najednou že tam je takových tolik detailů, že vám ta hra jako úplně nefunguje podle přání a je to hra, za kterou máte zaplatit 18 euro, tak by bylo fajn, aby taková hra jako fungovala relativně dobře, když už za ní chtějí peníze, tak proč ne, že? Tak my máme mapu, v podstatě celý tohle bych teda upřímně řekl, že můžete navštívit, jo, my jsme tady teďka. A vy můžete skenovat, tahle celý UI je úplně příšerně udělaný, absolutně neintuitivní. Většinou v hrách, když máte něco ze šedlýho tlačítko, tak je nefunkční, si řeknete, ano, tohle je funkční, všechny tahle tlačítka jsou funkční. Takže my naskenujeme prostředí,
to nám oskenuje vždycky jedno políčko kolem dokola. Ano. A můžeme s někam skočit. Tady vidíme, že to bliká červeně, což je nebezpečí. Toxické mraky, síla 1, ale detekovalo to nějakou surovinu. Tento sektor byl skenován, nám to píše. Všechny tyhle ty, ještě další, on je to všechno šestiúhelníkový a v tom jsou ještě malý další bílý šestiúhelníky. Všechny ty znamenají, že tam je nějaká surovina. Pokud je tam, nevím, co znamená teda upřímně modrej, ten okraj, co znamená modrý íčko je, že tam je nějaká special feature, že tam je nějaká speciální vlastnost na tom políčku, nevím úplně, co to je. Každopádně, jeden problém s tímhle s tím systémem pro mě. Zatímco ve Frostpunku na svý základě můžete těžit suroviny. Můžete těžit dřevo, můžete těžit ocel a tak dále, až do Alleluja víceméně. Myslím, že tam většinu věcí můžete těžit prostě relativně do nekonečna. Uhlí, že jo, třeba tak dále. Tak tady je problém, že jediný způsob, teda zatím asi jediný, já nevím, možná jsou to jiný způsoby, ale to jsem zatím na to nepřišel, protože jsem do té doby tu hru prohrál. Jediný způsob, jak těžit suroviny tady, je rozebírat ty budovy, které tady jsou, jo. Vždycky dáme remove a každým rozebráním já dostanu tady vyjedou drony. A teď se koukáme, máme 3700, ono to klesá, jo, přibylo nějakých 70, co já vím, něco cca. Ono to klesá, proč to klesá, protože ty budovy jsou poškozovaný by měly být, nebo respektive jsou opravovaný, ta spotřeba tam prostě je neustálá. Problém je, tady máte přehled o, jako ve Frostpunku, přehled o tom štítu, přehled o kolonistech, další věc, kolonisty. My vidíme 48 kolonistů. My vidíme, že ubytováno je 40 kolonistů. Vidíme, že 40 pracuje. Nula je zraněno, nebo smrtelně zraněno, nebo nemocných. A nula je hladových, nebo... no prostě ještě více hladových, ježiš, teď si nespomínám, to je. A mám, kde byli těch 8 kolonistů dalších? Jo? Kde byli těch 8 kolonistů? Máme 40 ubytováno, ale 48 kolonistů, kde byli těch 8? No, za prvý, za druhý nevidíme, to mi přišlo vhod a bohužel to tady není, později, nevidíme, kolik máme volných postelí. Jo, není tu vidět, jako ještě mi zbývá 12 míst. Abych viděl, jako OK, přijedu tam, můžu pojmout nějaký kolonisty, nebo musím už stavit domy. Jedna věc. Druhá věc, tady máte inventář a máte tady stav vlastně vašich surovin. A to zelené, nepřišli jsme na to, jak je tady zobrazené jako příjem. Tady je maximum, to je sklad. Ale nevím, jak je dělaný příjem, abych viděl, kolik mám, kolik produkuju a kolik spotřebovávám a kolik je rozdíl, že jo? Kolik je ten čistý zisk té dané suroviny. To tady jako nějak není. Nebo jsem, občas tahle ta barevná čára přesahuje tohle, tu hodnotu aktuální, tak to jsem myslel, že jako ukazatel toho, že produkujeme jako nad, že je nadprodukce. Ale nevím. Pff. Dobrá. Ta hra se vždycky náhodně odpauzovává, kdy přijde. No jasně, počkej. OK, teď jsme odpauzováno, zapauzuju to. Otevřu tohle, jsme zapauzovaný, zavřu to a jsme odpauzovaný. OK, takže náhodně se odpauzováváme. Dobrá, nic, skočíme, uvidíme. Tady třeba na tohle modlí políčko, nějaký suroviny tam jsou. A to se ještě vrátím k tomu. Vy spotřebováváte permanentně nějakou rychlostí, nevíme jakou, bohužel, materiál. Potřebujete teda materiál. Jakmile dokončíte, jakmile rozeberete všechno na tomhle, tak jste závislí na těch skocích. Jo? Tak jste závislí na tom, ta hra se zesiluje, ta hlasitost té hry se zesiluje, čím víc jsme odzoomovaný, to je zvláštní. Tak jste závislí na těch skocích, to znamená,
Dochází mi materiál, musím skočit někam na nový políčko, kde natěžím materiál. Vy nevíte ale, na kterém políčku natěžíte materiál. Možná, to mě teď jako napadá, že tu je způsob, jak... Možná je tu způsob, jak technologii, tady je radar. Možná je tu způsob, jak... Tohle to zatím nevíme, co to je. Jak pak zjistit, co je na těch políčkách. Zatím víme, že tam něco je, ale nevíme, co tam je. Možná je tam pak způsob, abychom zjistili, jo, v další pokročilý technologii, co tam je. Zatím nemáme tu technologii, tu možnost. Možná to tam ani není, nevím. Tyhle videjka jsou při každém startu, při každý tý proceduře, kterou zahájíte, ono to trvá zhruba 3 minuty z jednoho políčka na druhý. Takže na to se připravte a to videjko tam je pokaždý, když zadáte někam cestu a pak je další videjko, když někam přiletíte, což je strašně super. Nejde to přeskakovat, což je taky super. Tak, my tady postavíme takhle, zatím já si tady rozdělím, což možná bude asi dobrý, ne, takhle to rozdělovat, nevím, vůbec netuším a asi mě to teďka netrápí hledat nějaký optimální systém stavění v téhle hře. Tahle hra má další velký problém a to je optimalizace. Optimalizace je opravdu příšerná. FPSka to... Teď to drží, protože jsem si snížil... Jo, my se nedostaneme do nastavení, když jsme ve hře, já jsem zapomněl, no. Když jste ve hře hrajete, tak nemůžete jít do nastavení, no. Tak. Okay. Já jsem musel snížit kvalitu, celkovou kvalitu, kvalitu stínů, kvalitu mraků, protože vlastně všechno, co vás tady obklopuje, no teď to není vidět, teď jsme nějaký bouři, ale jsou takový mraky, jo. A ono to strašně žere výkon grafiky, já aktuálně mám všechno na střední detaily na svém počítači, což je hlavně o grafiku. Procesor to nežere a ten není téměř zatížený, ale grafika je aktuálně ze 74% zatížená. Samotná hra ji teda zatěžuje z 65%, zbytek je OBSko nebo další nějaký procesy. Ale to je na střední detaily. Když jsem to měl na vysoký detaily, tak moje grafika byla zatížená na 90% a to pila jakože dost. Já jsem hrál hry jako New World, já jsem hrál hry jako Cyberpunk, já jsem hrál Redemption, GTAčko na plný ultra detaily. V žádný hře se tak nezapotila ta grafika jako tady ve Sphere Flying Cities. To je jenom, abyste věděli, jak skvěle je to optimalizovaný. Tak, my jsme doletěli do nový destinace. A teď budeme těžit suroviny. Musíme postavit těžařský drone hub. Mining drone hub. Jak je vtipný, že spoustu věcí mají pojmenováno trošku jinak. Některý jsou jinak pojmenovaný v těch úkolech, co vám to dává, a některý jsou pojmenovaný trochu jinak v těch konstrukčních, a ten detail takový, ale mohli by to spojit, aby se to jmenovalo stejně. Tak, teď začneme těžit suroviny, ale víte, to už jsme přišli o dalších 300 surovin, jako jo. Jenom než jsme sem doletěli. Prostě, a to je velký problém. Já mám pocit, že jakmile přijdete o materiál, nejsem si jistý, ale myslím, že jakmile přijdete o materiál, tak hra končí. Protože nám na streamu z ničeho nic skončila hra a úplně nevím z jakého důvodu. Nebo možná jestli byli všichni jako mrtví, hladoví, nevím. Další problém teda, jo, Particle Storm tady přichází. Jo, takže vy musíte jako plánovat velmi... Tady jsou lidi najednou, ok. Vy musíte plánovat velmi jako dopředu ty skoky a doufat, že narazíte na ten sektor, kde je ta vaše potřebná surovina. Teď máme docela štěstí, narazili jsme na vodu a materiál, takže zapneme těžbu. A teď těžíme, že jo. Těžíme, já to zrychlím, protože tohle nemá smysl tady jako se nějak zpomalovat. A oni vylítnou vždycky dva drony. Tady je to otevřený, teďka myslím, že by to mělo, ano, boom. Vylítávají, zalítávají a těžej. A vždycky tohle z toho myslím, že na ten materiál je 5 kg, takže každý ten dron má asi 200 pád, jo. Jo, vidíte to? On se to neaktualizuje, když máte otevřený okno, takže to otevřeme, jo, po 5 kg, ok. A těžej, nevím, jak můžete určit pořadí, když zapnete oba, nemůžete, těžej, co chtějí asi, byste museli
zapínat, vypínat v tom pořadí, v jakém chcete těšit. Každopádně, další unikátní mechanika v téhle hře je tohlensto. Tohlensto je tabulka prvků, známe ze školy, že? Ne úplně přesně takhle, ale jsou tam prvky, které známe ze školy. Vodík, sodík, chlor, draslík, vápník, platina, zlato a tak dále, selen, titan a tak dále, a tak dále. Jsou rozděleny podle nějaké jako kvality, řekněme. Zelený jsou nejběžnější, nebo četnosti, řekněme asi. Žlutý, že jo, červený, zelený a tady fialová platina, myslím, že to je, nevím, to je jedno. A vy nacházíte tím, jak těžíte. Tím, jak těžíte suroviny, materiál a tak dále, tak nacházíte jednotlivý prvky, jednotlivý ty suroviny. No, k čemu to slouží? Vy jednak je můžete obchodovat, to znamená, já si tady řeknu, že já chci tady jeden vápník a vyměním to za tady třeba hliník, že jo. A jedna ku dvou, jedna ku pěti tady s tímhle, jedna ku deset a tak dále, a tak dále. K čemu to slouží je to, že tu máte technologii. Technologie zkoumáte za pomocí těch prvků, který naleznete. Takže třeba tahle spotřeba energie, což znamená, že antigravitační zařízení vyžaduje méně energie, minus 3%. Na to potřebujeme jedno železo, jeden nikl a jeden kobalt. A máme to vpravo zobrazený na té tabulce, co potřebujeme. Jediné, co mě tady jako trošku vadí, což je jako super systém, fakt dobrá mechanika, to se mi líbí, je to docela unikátní, nevím, jestli někdy bylo něco podobného, je možný, ono už bylo všechno všude vždycky vynalezený, ale to je jedno, bylo vymýšlený. Ale co by mi tady chybělo, je třeba kliknout na to, aby tohle zůstalo otevřený a rovnou tady bych si to mohl prohodit, jo, ty suroviny, protože třeba na to najdu myší a teď zjistím, chybí mi železo, ok, co můžu udělat, nebo co musím udělat. Teď musím zavřít, nebo vlastně nemusím, možná můžu tady takhle to otevřít a tady to prohazovat, což asi není tak hrozný ve výsledku. Ale mohlo by to být rovnou i tady nějak, nevím, to je jedno. Takže tenhle systém technologií je fakt dobrý, jo? Sbíráte nějaký suroviny, můžete prohazovat, konvertovat a za ně vlastně zkoumáte technologie. Je tady spousta technologií, je tady pár technologií a jo. To je pěkný systém, to se mi líbí, no ale to je tak nějak všechno, no. Teď vám ta hra zadá úkol, abyste zachránili přeživší, což je přesně ten problém můj, kdy já se kouknu na statistiku a říkám si, kolik máme asi volných ubikací, jo, kolik budu moct, my máme 8, tady 8, vy se musíte spočítat, tady to může být rovnou napsaný, že jo, proč to počítat, když už tady jsou všechny možný tyhle ty údaje, proč to počítat, máme 8 homelessáků, z čehož teda každý tenhle ten domeček vezme 4. No, takže co teďka probíhá je to, že já tady oskenuju, dám kolony, sken, oskenujeme zbytek kolem sebe, to jsou tyhle 3 políčka, na všech je nějakej bordel, tady je dokonce meteor, ta sprška meteoru o síle 4, což je paráda, tady jsou toxický plyny a je tam special feature, což je detekovaná přítomnost lidí. Tak, tam musíme jít asi, to mi je jedno, že tam jsou toxické plyny, takže dáme kolony, set destination, tak, start flight, nazdar, zase videjko, boom, a letíme. My nepracují lidi v tom mým, já nemám lidi v tom, v té plantáži, což je super. Stále tam nejsou, možná nemáme lidi vůbec, možná mi chybí lidi, můžeme udělat takhle, když tady bychom mohli udělat to, tady bychom mohli... Tady bychom mohli udělat další plantáž pak, když tak, no. Takže jo, Sphere Flying Cities, já jsem teda čekal, že to bude kratší, ale chtěl jsem tak nějak, abyste měli přehled úplně o všem v tomhle. Priorita 10, ty vole. Teď zase dorazíme, ano, tohle nejde přeskakovat, tak. Vy, když dorazíte do soustavy nebo do sektoru, kde máte přeživší, tak
Bohužel si nemůžete vybrat, kolik jí zachráníte, což asi není zase takový velký problém, to nejde snad ani ve Frostpunku, tam je zachraňte nějaký, zachraňte všechny nebo něco takového, tady je to taky. Zachraňte všechny, zachraňte půlku, nezachraňujte. Tak zachráníme všechny, najednou zjistíme, že jsme všichni bezdomová, ne asi. My jsme? Kolik je bezdomová? 6. Dobrá, takže tady postavíme další třeba domečky, asi 2. Housing, jasně, boom, boom, máme 2 místa. Dobrá, no. Hele, Sphere Flying Cities, já si nemyslím, že více potřeba tomu věnovat pozornost. Tahle hra na nic tady není. No, takže bychom zase letěli dál, zase udělali scan, boom. Tahle hra má jako samozřejmě zajímavý koncept, který je, tam jsou moc silný bouře, takže tam se nedostaneme. Je zajímavý, že tam, kde jsme byli, tak jsou furt suroviny, asi jsme tam něco nechali, tu vodu možná jsme tam nechali, nevím. Jo, ten koncept samozřejmě je zajímavý, protože už byl dobře jednou zpracovaný a je možný ho zpracovat samozřejmě znovu dobře, je možný ho zpracovat na x způsobů v různých prostředích, což samozřejmě by bylo fajn mít další prostředí zpracovaný, ale Sphere Flying City zatím jako úplně nedosahuje nějakých závratných kvalit za ty peníze 18 euro, co chtějí, je to velmi předčasná koupě. Neříkám, že hru se nevyplatí jako sledovat, třeba časem z toho vznikne něco zajímavého. Ovšem jako uvidíme, jestli k tomu budou mít prostředky, pač tu hru pravděpodobně nikdo jako úplně nezná. Zase je to aj videjko, když jsem dorazil. Teď se mi točí, teď se mi zbláznila kamera, že já nic nedržím. Točíme se dokola, všichni schválně, můžu to zastavit, okej. Okay. Jde o to, jestli vůbec se podaří. Jo, vodu jsme tam, 50 vody jsme tam nechali, ty vole. Jde o to, jestli se vůbec podaří prostě vybrat nějaký peníze, aby mohli pokračovat v tom vývoji, nebo to vezmou na vlastní pěst, co já vím. Každopádně tohle stojí. Je z tohohle videa všechno, Sphere Flying Cities zatím není potřeba. Hele, dostali jsme, co to je, síra. Dostali jsme 12 měď. Nevím. Moje znalosti chemie jsou velmi zrezivilé. No, není potřeba to zatím kupovat, můžete to po očku sledovat, ale zase asi si nemyslím, že to potřeba nějak náramně jako nad tím na to koukat a pozorovat ten vývoj. Spíš se tak třeba za půl roku k tomu vrátit a uvidět, nebo podívat se, jestli to nějak se posunulo správným směrem. Z dnešního videa je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Sphere Flying Cities a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.